Zdravím u další části našeho Let's Play na Dead Island Riptide. Tentokrát už se snad konečně dostaneme do té proklaté základny, která tady měla neskutečnou obranu, minovou obranu, na který jsem si docela minule vylámal podpadek. Ale každopádně, už jsem našel výbušniny, už je tady táhnu sebou. Nope. Aha, oba dva půjdou nahoru. Nesouhlasím. Tak, vezmeme si náboje, co potřebujeme. Tak, OK. Vrata by měly být někde hnedka tady. Jo, to bylo ony. Kluci. Kamarádi jdou. To se vám bude líbit, to bude taková. Tak malý časový limit, ty krávo, pitomá, proč si to nastavila? A dobrý. Já už jsem si myslel, že to bude mnohem větší. Cože? Pro jistotu zaminovali vnitřek základny. Ty asi vojáci jsou totální magoři. To si už ale dělají prdel, no jestli budou miny i vevnitř, tak už... Tak už vážně nevím. No, doufám, že to snad ne. Že by dali miny dovnitř budovy, jo. No to si snad děláte ze mě srandu. Aha. Vypadá to tady opravdu skvěle, slyším zombie. Jo, jasný, opět nefunguje světlo, klasika, tak sekeru nepotřebuju. Nějaký ty baterie, jasný, a vykrademe, to je klasika, ale... Jsou tady někde ty miny? Huh? To mě teďko vážně zajímá. Protože bych nechtěl na nějakou další zase... Vlítnout. Musím se četřit baterku. Jsou všichni mrtví, tak teď nevím, jestli se mám radovat, nebo jestli mám smutnit, protože... Aha. OK. Já nevím, na co jsme ty vojáky vlastně potřebovali, teď oni by nás stejně odstřelili. Takhle nám v podstatě ty zombíci ulehčili možná i práci, je tady nemusím vystřílet. Wow, ale je to tady zatím opravdu lákavý, všude pistole, lékárniček je tady dost, to je rozhodně pozitivní, tak. Generátor sekundární by měl být někde dole. A hádám, že dole bude už zabydleno, ne? Tak já myslím, že jo? Kluci, nemusíte se stydět, to jsem jenom já? A Krélus? No tak, nyní tady nechají samotnýho. No to je fakt, to je v pohodě zatím. Co jsem se ještě chtěl podívat? Prostě ne, něco jsem tady viděl. Žhavá čepel, a to je na mačetu, jasný, ok. To mi nepůjde na katanu, dal bych si žhavou katanu, ale... O! Hej! To je generátor, aha! Tak to je ten generátor, já jsem si říkal, proč by si tady byl. Sám samotínký, čekající na mě. Aha, paráda, další IT sklad, tak to zase vybereme. Budeme svítit? Haha! No! Hej! No tak! Svítíme? Nesvítíme? Svítíme, ale teda přišlo mi to... Svítíme, ale přišlo mi to, že nám to nějak blikalo ze začátku, se to už to bude v pohodě. Nebylo by příjemný, kdyby se to vyhodilo. Prostřed nějaké... Co to, sakra? Nemůžu jít tudy? Můžu. Aha, dobře, tak přece jenom nemůžu. Tak si třeba... Hej! Nope! Myslíš si, že se můžeš schovávat? Tady? Co to vůbec je? Co to je za výpary? O co se jedná? To tady... To nevypadá, že by tady někde hořelo, to je... Co to sakra je? Mohl být nějaký obraný slzný plyn, co? No, když to by mělo fungovat i na mě. No, to je jedno. Rozhodně to nefunguje. Co tu máme? John McCain, daughter is in Toronto. Já už myslel, že by to mohl být John McClain. Hej! Aha, tak přece jenom hoříme. Dobře. Tak to beru alternativní cestu. Hej, vypadá to, že tenhle zomb nechtěl alternativní cestu. Ten to prolítnul rovnou těma plamenama. Oceňuji odhodlání, ale oceňuji ho tím stylem, že mu... Dám velmi rychlou smrt. A kurva.
Tak jsou jenom normální přenašeči, akorát v uniformě, to není nic extra. Co by mě mělo nějak... to jsem čekal. Jsem si chtěl dát úroveň 4. Kdyby něco, tak úroveň 4 nám zvýšila damage o 20%. To nás jako fakt nějak moc nebude zajímat, jenom jsem si říkal, hej, úroveň 4, proč ne, proč ne? Když máme už ty zbraně, nějaký ty náboje. Tak pojď, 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 pojď. No, dobré, krása. Ne, nechci rozhodně pistoli. Sakra, tady budu mít tolik baterek, že budu moc v podstatě svítit tady s tou katanou až no minimálně do konce hry, ještě do dalšího dílu by mi to mohlo vystačit. Sakra, elektronický šrot, všechno co potřebuji, už mi chybí jenom kabely, ty tady nikde nejsou k nalezení. Něco zajímavého tady. Uhu. Vy hoši asi nebudete stát jenom v klidu, že ne? Vy půjdete k taťkovi. Je mi to jasný. Ještě se dál od dveří, procházím první já, potom vy. Dobrý, jsem se tady zavřel. To je přesně to, co jsem chtěl. Haha. Já bych řekl, že ho to docela žere, ale že by ho to žralo, to ani ne. Zůstaň v ohni, zůstaň tam. Jak mu to může brát jenom 5 damage, sakra? Měl by ho to spálit hned, molotov tak aspoň funguje. Nope. Tohle to bodne. Pokud se tam vůbec dostaneme. Já jdu asi stejně špatně. Jsem jenom koukal, kde tahle stala odbočka je. Budeme se držet teček na minimapě. Tada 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 tada. I'm just outside the comm station, but a teď stejně budeme muset jít jinou cestou, že jo? Paráda! To ale jak to tady zná ten Hardy? Jako kdyby tady přesně, jako kdyby tady pracoval, jako kdyby měl přímo před sebou mapku teďko, jak se mnou mluví a rovno mě navigoval, kudy přesně mám jít, no nic. Tak to by mě vážně zajímalo, jestli bude fungovat hasící systém. Měl by. Ty kráso, ty poldové, co tady, vlastně tady nebyly, já jsem furt si, mě ta lista mi se hrozně připomíná policejní stanici, která byla v původním Dead Islandu, ale tohle je vojenská, jasný. Ale stejně, tyhle ty vojáci, ty tady zabavují počítače ve velkým. To byl zrovna nějaký hackerský útok, možná proto tady byl John McClane. Tohle je celý napojený na smrtonosnou past 4. No, uvidíme. Tak, teď to zase budeme muset celý prolíst. Hele, nová lokace. Chlapci, chlapci, to mi nepřijde jakože... Já furt říkám... Asi, já jsem si na tu policejní stanici navek kvůli tomu, že tady to fakt jako, tohle to nejpadá jako vojenská základna, oni tady mají normálně uniformy, opasky, mají na sobě náboje, helmy a jako, že by tady takhle jako pracovali, jako sekretářky? Nevím, já bych spíš očekával, že vojenská základna bude, jasně, má nějaký ty svoje řídící stanice, ale že by tady s helmama obsluhovali, jak v kancu, že by se tady potili koule, to nevím. Už mi přijde takový trošku přitažený. Ale uvidíme, třeba se nám ukáže ještě nějaká část, která bude venku, kde už to bude vypadat jako žádná střelnice. A pojď, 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 pojď. Nope. Haha, oni si, hej, no tak. Oni se to furt berou. Ještě, že jsou tady automaty, takže v podstatě mám neomezené zdraví, pokud mi ho nestáhnou. Ale ne, já jsem si říkal, že tam něco bude. Bych měl celý inventář zasraný pistolemi. To vážně nechci, ta prodejní cena za to nestojí, já nevím, co bych s nima jinak dělal, nic ani nepotřebuju. Tak. Hoho, pojď. Vůbec neměli ponětí, která bije. Fakt jo. Tak to jsou vážně idioti, jako. Oni to tady zaminovali, ale neměli ponětí o tom, co se děje. Nebo o čem teďka si jen mluvila, já fakt nevím, přijde mi to nějaký divný. Aha, to jste speciální vysoký level vrhače. No, zas tak hrozný to nebylo, že? Tohle se vyplatí. Paráda, tak jo, jdeme na to. Zase tyhle ty old school vysílačky. To jsem zvědav. To si děláš srando s Serpou? To je ten bastard, který od nás odlítnul ve vrtulníku na začátku. Přesně tak, dej mi to sežrat.
Paráda. You'll nuke the island, killing everyone. You must think I'm a fool. Where the hell did you hear that? Nuke the island. Did Hardy tell you that? Tá, je, už je to tady zase. Vlastně si budeme hrát na to, kdo kecá a kdo ne. What? Harlo? Are you positive? Okay, get her. Do it. Just don't let her get away. Sorry about that. Co pak se zase děje s Harlow? Old Town Cinema. Watch yourself with Hardy. The man cannot be trusted. That chopper's on its way. Mhm, tak to je zajímavé, tohle je hra intrik. Kdo kecá a kdo ne. Ale Serpou si šel pro Harlow. Čím je ta holka tak zajímavá? Už nám tady zase vypadávají světla. Wow! OK, to eskalovalo. Co se to děje? Sakra, to byl nějaký divný kouš. I'm just not sure who to trust anymore. Look, we'll talk when I get back. Jo, jasně. Xian, proč mu to musíš říkat zrovna teď? Proč zrovna teď? Teprve ještě u něj ani nejseš a řekneš mu, že máš nějaký podezření. Ženský. Kdyby si počkala a pak ho trošku proklepla s katanou na hrdle, tak to bude fungovat mnohem lépe, a ne, že mu to řekneš dřív a ti mu dáš spoustu času na to, aby tam všechny ohrozil nebo utek nebo. Já to nebudu komentovat. Hej, granátníku. Dobrý. Granátník to vzal od podlahu. Tak jo. To si vůbec nepamatuju, že bych tudy kdy šel. To se to vážně pokaždý musím přijít jednou cestou a vrátit se úplně jinou. Mám rád rozmanitost, ale když je to tady celý uspaný zombíkama, tak to není zrovna ta šťastná volba. Tak pojď. Ty ale s tou katanou se úplně nádherně odřezávají ty ruce. To je otázka 3 sekund a už nemá ani jednu. To je taková sadistická zábava. Ale dobře, po chvíli to možná omrzí. Ale ty ruce ne, ty ruce jen tak ne. Tak zkusím odsud dostat co nejrychleji to půjde. A tady někdo na mě chtěl skočit zpoza dveří, ale asi se tam zabouchl. Přežil si ruce nebo tak něco. Další pistole. Říkal jsem, že nechci pistole, padej. A dobrý. No jestli dám jako ještě dalších 5000 zombíků, to vážně nevím, ale tak jako ten achievement potěší, že jo. Tak jdeme zpátky do Andersonu. A musím se dostat zpět do kina, kam by měl teda přistát záchranný vrtulník. Já tomu teda osobně moc nevěřím, ale... Kdo ví, kdo ví. Podíváme se, co pro nás mají připraveného zajímavého. On už čeká, aha, já jsem si myslel, že to je 20 metrů, ale trošku jsem se přepočítal, je to 200 metrů. Ještě štěstí, že ty miny už tady nejsou. Díky tomu, že vlastně se to pokaždý, co jsem odstřel minu, uložilo. Předtím jsem si z toho dělal srandu, proč zrovna pokaždý mině, ale teď z toho mám docela radost, protože jsem čekal, že bych si... Protože jsem tak trošku čekal, že si loadnu hru a ty miny budou všechny zase zpátky, ale... Naštěstí miny zrovna se neobnovily. Hej, co to? Co tady dělá tato ženská? Kdo to je? Jsi Nora? Ha? Vojenské vybavení! Aha, tak to je jediná v podstatě... Tak to je docela ironický, že ze všech těch chlapů přežila jenom tato ženská. No tak OK, no. Asi prokázala svoje schopnosti. Ty krása, já jsem alkoholik jako prase, tady sbírám celý Dead Island. Nepoužil jsem to, ani jsem to neprodal. V jedničce jsem si z toho vždycky dělal molotovy, ale tady... Hele, odstřelovačka. Ty krása. Hej, to vypadá zajímavé. Krutá brokovnice, to asi nebude ono, ale že bych si koupil odstřelovačku. Nevím, kde do ní potom... Nevím, kde do ní jako potom seženu náboje, ale... Tady ani není, tady je pistole, brokovnice, puška, tady je... Aha, ona to je jako puška, OK, tak to zkusíme, musíme zkusit snajperku, jasně že jo. Takže dáme to místo brokovnice, wow, no lol, taková žlutá barva zrovna, to mi nepřijde příliš vhodný, no tak dobře no. Tak jo, pak teď už to chce jenom nějaký cvičnej target. Nemáte dost místa, takže plno, takže... 60 plus 1 kulka v komoře je maximum, dobře. To je dobré vědět.
tak zkusíme lovit. Nemám jí vylepšenou, ale i tak 11,500 damage. Myslím, že to stejně bude fungovat jenom na dálku, jak zkusíme nějaký headshot ulovit. Dobrý, hezké, hezké. Ale teda nabíjecí doba, to už je druhý problém. Ale jinak je to teda nádhera. Já myslím si, že stejně zůstanu u tohohle, přece jenom. Takhle ty hlavy padají mnohem rychlejc. Katanu nemusíte nabíjet. Je to sice trošku kontaktní sport, ale lékárníček máme hromady a katana se prostě nemusí nabíjet a funguje na hlavě taky skvěle. Njof! Ale sniperka celkem pěkná, docela se mi líbí. Myslím, že na takovou tu cvičnou střelbu to není zase špatný. Jen tak, občas když někdo bude takhle dál, tak si ho odstřelit, klasika. A to znělo docela blízko. Ale oni vždycky rádi řvou. Boom! To než tam dá ten náboj, to je hodně dlouhá doba, to se nevyplatí. Kdyby to byla sniperka, která má třeba 5 kulek v zásobníku, jak už by to byla docela, tak by to bylo docela dobrý. A takhle, no nevím. Katana se nám nějak poškozuje. Já si bych ji měl opravit. Říkal jsem si, že nebudu ztrácet čas, ale... Hele, koho to tu máme? Počkej, Alexi, hnedka ti helpnu, jenom tady... Pak si to u tebe hnedka opravím, teda hnedka vedle. Máš žebřík nebo něco? Jak s tobou mám promluvit? Aha, dobrý. Ty zombíci jsou vážně retardovaní. No tak! Já taky, jestli sem nevylezu. No dobrý, v pohodě. OK, už jsem tady. To bylo rychlý, co? No je, po všem za chvíli, jestli tady zůstaneš. Hele, co pak on to má? Plánky a součástky. Wow, to jsme ještě nikdy neměli. Spolehlivá katana. No já mám tu svoji a ta je dost spolehlivá, takže díky. Přepichová pistole. Ne. Detoxikační puška. Ty vole. Ochránce vlasti. Teda obránce, to je pecka. Detoxikační brokovnice, žralok, to jsou názvy, škoda, že to je vždycky na ty tupý zbraně, to mě vážně štve, no. McCallova devítka. Ty vole, já bych mohl mít McCallovu devítku, kdybych ji našel, to zní jako fakt jak McClainová, kdyby to byla McClainová, tak ji totálně jdu najít. To se podívám na YouTube, kde bych ji měl najít, najdu ji a budu prostě John McClane, ale takhle zkusíme upgradenout pušku. Detoxikační puška. Tu budu zase střílet deodoranty, budu mít zvýšenou hlavně u ústěvou rychlost tím, že tam namontuju deodorant. Uvidíme, hnedka se mrknem. Tak, tady vyžereme zásoby, když už to tady máme. Ostří, to je bezva. To je hezké, že nám tady něco nechají, kdybych třeba náhodou neměl zrovna. Tak, tohle je hlavní. Potřebuju teda. Vylepšíme si tu pušku, asi si s ní trošku pohraju, tak proč ne. A detoxikační puška. Cože? Jo, aha! Tak to jo, já myslím, že to půjde na sniperku, ale to je jedno. Tak a to vyzkoušíme taky. Už tam je zelený zásobníček, to prostě vždycky značí něco toxického, jakmile to je zelený. To je jako palec nahoru pro vývojáře, aspoň všichni víme, o co teda jde. Tak kolik máme, 16 600, to je hezké. To je na headshot, to je tutovka, ale zabilo by je to i do těla? Mělo by, jako 16 000. Podíváme se. Kuk, někdo doma? A? Aha, to je kvíleč. Tak počká. A šla dolů. Ty, ona nešla dolů. Tak do těla to je teda bída. Ne. Pojď sem. Wow. Ale sakra. Ono to stejně nestačilo. Ale je dole. Dobrý. Tak, ty už tady se klidně takhle jenom. No, tak do těla to teda byla bída. Je to asi tím, že to právě byl ten kvíleč, který asi má nějaký zvýšenou obranu kvůli tomu, aby mohl použít, a zkusíme to. Jo, jde to do těla. Na přenašeče úplně v pohodě i bez kritického zásahu. To je krása. To je jo. A jakože, když to jde po té jedné kulce, tak zkusíme ten detox. No jo, už tam je vidět. Už tam je vidět ten malinkatej damage toxický. Ale tak lepší než nic, že jo. Zůstaň dole. Dobré. Možná bych mohl používat teďko celkem zbraně. Když tady bude munice, tak ono jako... Když míříte na tu hlavu, tak ani těch kulek za stolik nespotřebujete. Takže to je celkem zpestření. Tak baráda.
ale už se vážně chci dostat do toho kina, ať tady nestrácím zbytečně moc času. Snajperka teda pěkná, to si musí nechat. Myslím, že si s ní ještě asi trošku vyhrál. Jo! Krása, no scope. Tady už jsem si vytáhnul ten žebřík, doufám, že tam nejsou zabarikádovaní chlapci. Protože jsem spouštěl ty žaluzie a ty byly právě, myslím, přímo tady, že jo. Takže bych nechtěl tady teďko skejsnout. Ale ne, dobrý. To byly jasný jiný. Tak paráda. Co tu máme? Blesku rychlá těžká pistole. No tak to nevím. To mi zrovna nechci věřit, že by byla úplně blesku rychlá. Asi ji prodáme. Pistoli stejně nebudu používat, tak kdo tady má shopping? Počkej, jo, Zoe samozřejmě. Tak, mám tady pro tebe. Co tu, nožík, bleskovická, blbb. Ještě něco? Nevypadá to, že by tady bylo něco, co ještě chci. Jo, ještě rychlá brokovnice, OK. Tak, dobrý. So your story about the island being bombed was just a lie, wasn't it? I had to get you to move, all of you. And the threat of a nuke was the only way. And it worked, didn't it? I got us here after all. I simply did what I had to do. Aha! You don't really expect me to believe anything you say, do you? I'm not trying to make fucking friends, right? I'm trying to get us off this damn island, all of us. And the simple fact is that when Serpo gets here, he's not going to rescue these people. He only wants you. And I'll be damned if I let everyone else die, understand? And that's why we're taking the chopper from him. What, take over the chopper? How are we going to do that when they don't even know where we are? Getting their attention is the easy part. We just need to burn something on the roof. Something that pumps out a lot of smoke and is easy to control. You worry about that and I'll take care of the rest. Okay, what about the old movie reels? They're extremely flammable. Mm-hmm. That's a good idea. Especially since it means we won't have to go outside and scavenge for things to burn. But you'll have to convince Jacqueline to let us burn them. Go talk to her. Okay. Oh, nějaká fialová katanka. Dobrý, to rozhodně beru. Need a handful of those reels, not all of them. Get those reels to the roof as soon as you can. I don't want to miss the chopper. No jo, Sam Hardy nechce minout ten vrtulník. Jako vážně, ty vole, ty jde s tím, mě už fakt jebou. Já už se chci dostat pryč, nebo já se nechci dostat pryč, já je chci všechny zastřelit a nechat je tady. Jo, máme plán na útěk a budeme muset spálit všechny tvoje milované filmy. A pravděpodobně potom i celý kino, ale ps, nic. jde o to, že starý filmový pásky opravdu hořej hrozně rychle. Myslím si, že víc, asi třikrát rychlejc než papír, co jsem tak slyšel. Pokud jste viděli třeba film Hanebný pan Hardy, tak tam to přímo říkali. Tam vlastně, jak byl Hitler v kině, jak ho tam chtěli zapálit, celý to kino, tak tam taky použili právě ty filmové pásky, protože hořejí hrozně rychle. I'm sorry, we don't have time for that. This is the only way we can escape. You're right. Of course. I'm sorry. I keep thinking in terms of how the world used to be, and not. To je v pořádku, Jacqueline. Já kdybych měl nějaký originály starých filmů ještě na pásce ve vlastním kině, tak bych radši chcípnul, než abych se odsud snažil dostat, radši bych si pustil ty filmy, udělal si hromady popcornu a no, byl by to prostě krásný happy end. Je smutné, že jako v první vždy padne kultura. Ty jo, ta Jacqueline se mi líbí. Sice je to možná takovej trošku, no. Docela diskutabilní přístup k věci, ale mám respekt pro to, co zrovna dělá taková doufám, že ta se z toho dostane, nebo že aspoň zemře nějakou slušnou smrtí. Uvidíme. Tak paráda, máme odstřelovačku, máme střelné zbraně, máme katanu. No, myslím si, že teda teďko, až tam naházím ty filmy, tak se potom spustí asi nějaká zase obrana. Prostě to tam budeme muset bránit nahoře, dokud nepřijede ten vrtulník, že si řekl bych, že to bude velká akce a proto se na to vrhneme až příštím pártu. Jako vždycky díky za sledování, díky za vaše odběry a konzervy. Ještě pořád to dává dost zkušeností, že? No dobře, uvidíme se příště, takže nazdar.